Stávat normální země Evropy, která má svoje reggae publikum, reggae koncerty, reggae festivaly a to je pěkný. Thank you.
ještě úplně konkrétně říct nemůžu, protože je to teprve stádium příprav, takže ještě konkrétní podoba není, ale chtěli bychom udělat nějaký takový koncert. Ne úplně vzpomínkový, protože to jsme dělali ke 20. takže spíš s nějakýma překvapeníma, s nějakýma neobvyklýma hostama, ale určitě samozřejmě i ty bývalý členové se tam objeví a prostě nějaká taková party, zábavná by to měla být. No, řekl bych, že asi nejspíš tady v Lucerna baru, někdy z jara, ale to zatím konkrétně nevím. Se rozhoupáváme k natečení nových věcí. U nás ty písničky vždycky vznikají tak jakoby průběžně. Nemáme to tak, že bychom sedli někde a stvořili desku a natečili. Takže, ale myslím si, že příští rok už by to mělo nastat, že by ta deska měla zase vyjít. Tak doufám, že budeme hrát dál.